Vítejte u sportu. Koronavirus a vládní nařízení opět decimují sportovní aktivity a tak nový sport na Třineckém kanálu bude jen o badmintonu. Sportovní klub Vitality pořádal v pondělí 29. září první ze dvou turnajů smíšených družstev kategorie U15 o přeborníka Moravskoslezského kraje a zároveň postupujícího na mistrovství České republiky. Badmintonová hala sportovního klubu Vitality ve Vendrini je v soutěžní permanenci. Badmintonový svaz České republiky ve spolupráci s ostatními svazy se snaží dohrát soutěže, které byly v letošní sezóně významně ovlivněny koropandemií. Na standardní herní podmínky ve vitální badmintonové hale tak předurčují domácí oddíl k častým pořadatelstvím. Před několika týdny sportovní klub Vitality pořádal C-čkový oblastní turnaj kategorie U15 jednotlivců s velmi dobrými výsledky. Nejlepší umístění byla Kozielková Anna a Čmělová Agáta. Spolu hráli ve čtyři, skončili druhé a Čmělová Agáta skončila druhá v singlu a Kozielková Anna třetí v singlu. Obě hráčky ještě s dalšími členy sportovního klubu Vitality během svátečního pondělí bojovali o co nejlepší umístění v dalším významném oblastním turnaji, tentokrát o postup na mistrovství České republiky. V turnaji, ze kterého jsou naše záběry, se v badmintonové herně ve Vendrini představila šestice nejlepších smíšených družstev Moravskoslezského kraje v kategorii U15. Vítězové jednotlivých skupin, mezi které patřil i domácí oddíl, rozehráli nelítostné souboje o přeborníka Severní Moravy. Jen celkový vítěz dvou turnajů vybojuje účast na mistrovství České republiky smíšených družstev kategorie U15. Úspěšnost našich družstev je celku velice solidní, protože družstvo žáků vyhrálo celou svoji skupinu a tím pádem postoupilo do finálové skupiny, ale jsou družstva, třeba jako Klinkovice A, které mají ve svém týmu dva reprezentanty, ale jsou v kategorii do 15 let. Jo? A jsou to opravdu vynikající hráči, kteří patří v českém žebříčku do první trojky v celé České republice. Domácí smíšený tým složený z bratrů Samuela a Tobiáše Steblových, Anny Kozielkové, Agáty Čmilové, Nely Šturcové a Matěje Kravěce nastupoval proti kvalitním soupeřům z Orlové, Kopřivnice, Olomouce, Ostravy a Klimkovic odhodlaně i přes věkový handicap s vědomím, že proti starším a zkušenějším soupeřům to bude víc o zkušenostech, než o ambicích postoupit na mistrovství České republiky. Konkurence je opravdu vynikající na to, že my ještě máme družstvo složené z mladších hráčů, akorát dva hráči opouštějí vlastně tento rok sestavu a zbytek zůstane dva, ne-li tři roky. Tak si vedou velice úspěšně. Sice první zápas jsme prohráli 3-4 z Olomoucí, druhý zápas jsme prohráli 5-2 s Klimkovicema A, ale ti jsou opravdu hodně dobří. No a třetí zápas hrajeme z BO Šance Rydera Ostrava a zatím vedeme 3-0. Právě s ostravským týmem se hráčům Vitality podařilo zvítězit v poměru 5-2. S Orlovou domácí uhráli 3 body a prohráli těsně 3-4 a zatím velmi mladý tým z Vendrině prohrál i s Kopřivnicí. Proti favoritu finálové skupiny z Klimkovic uhráli domácí 2 body a zasloužili se o to deblové dvojice Kozielková Čmilová a Samuel Stebel s Kravěcem. S Olomoucí odehráli domácí nejvyrovnanější souboje, když prohráli těsně 3-4. Body pro Vitality uhráli smíšený pár Kravěc-Kozielková, Anna Kozielková a Tobiáš Stebel. Proti Ostravě Vitality odehrálo nejlepší zápas, když vítězné body zapsali Samuel Stebel, Kozielková, Tobiáš Stebel ve dvojici s Kravěcem, deblová dvojice Čmilová-Kozielková a smíšený pár Samuel Stebel s Nelou Šturcovou. Největší opora Kozielková zvládla i další dva singly a byla nejúspěšnější hráčkou domácího oddílu. Navíc i s Čmilovou v deble hrála skvěle a Vitality díky těmto hráčkám připisovalo vítězná utkání. Před vrcholem korosezóny to byly na oblastním finále uspokojivé výsledky.
které by se mohly ještě na podzim odrazit v dalších klubových úspěších. Celá sezona se ještě bude dokončovat samým mistrovstvím České republiky. Bude to ve všech kategoriích. My sami jsme pořadatel mistrovství České republiky U11, to bude v 11. měsíci tady ve Vitality, a jinak ve všech kategoriích teprve nastanou mistrovství České republiky. Top výsledky jako druhé místo na krajských už pro mě nejsou moc topy, jsem trošku náročnější, takže uvidíme, jestli se dostaneme na to mistrovství a jestli tam něco zahrajeme. Tak snad bude listopadová koncovka sezóny pro hráče Vitality mistrovská a hlavně medailová. Před koronou jsme hráli turnaj kategorii je U11 a tam máme 3 hráče, kteří mají šanci se dostat na mistrovství České republiky do Vitality. Tolik sport. Buďte zdraví. Na viděnou.